Ahojte krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska tu bude další vánoční líčení, tentokrát teda už druhý v pořadí. A tentokrát jsem zvolila takový stříbrnější barvičky, takový prostě odstíny stříbrný, takže je tam teda stříbrná a taková tmavá šedá, taky taková třpětivá. A do záhybu oka jsem dala ještě teda bronzovou, aby to teda bylo takový vánočnější a tohle teda z toho vylezlo, já doufám, že se vám to líbí a pokud teda chcete vidět tutoriál na tohle líčení, tak můžete koukat dál. Takže dneska budu používat vám všem palátku od Zoevy a já si prvně vezmu tady tuhletu bronzovou barvičku, hned tady, a patějším štětečkem, tímhle, ji nanesu teda do záhybu oka. Já jsem tady tenhle ten plochý štětiček a tady tuhle tu extrémně stříbrnou. Víte, jak se to leskne hrozně moc. A tu nanesu teda přes celý víčko. Takže jsme tady ten maličkatej štěteček a tady tu takovou třpětivou tmavou šedou. A nanesu to do vnějšího Včka. Teď si vezmu ten větší štěteček a tím teda ťuknu zase do té stejné barvičky a maličko to rozblendím. Tak teď linky, použiju tady tyhle ty od Uma. A klasicky takový ty protáhnutý linky. A teďka udělám linku i na spodním víčku, těsně podél řas. Vezmu si tenhle štěteček a zase ťuknu do tmavý šedý a rozblendím to. Teď tuhle takovou třpětivou bílou. Tu nanesu teda do vnitřního koutku oka. Teď si vezmu tady tu bílou tušku od Alverde a tu nanesu teda na waterline. A teď řasenku, tady začnu tady tou Lash Princess od Essence. A přesto ještě tady tu magnumku. Tak, oči máme hotový a teď jdeme teda na kontrolování. A já si vezmu tady ten bronzer od NYC. Sunny. Teď tvářenku od Colorami, tady takovou tu fialkovou a tady v odstínu 501.
Tak a ještě trošku rozjasníme a vezmu si ten rozjasňovač od Elfu. Tak, teď rty a já jsem tak tu rtěnku od Yves Rocher v odstínu Grand Rouge. Je to taková fialová mov, taková růžová. No a přesto dám ještě maličko lesku od Elfu tady ty bílé strany. Jenom trošku. No a tohle už je celý líčení, já doufám, že se vám líbí, že ho třeba vyzkoušíte na Vánoce. Tohle se mi líbí víc než to, co jsem dělala minule, nevím, líp se v něm cítím. A já jsem spíš tady na ty stříbrnější barvy, než na ty úplně ty zlatý, ty jako moc nemusím. Takže tohle bude možná moje volba na Vánoce letos. Nevím, rty si dám, možná světlý, protože když jim tak stejně se mi to smaže, tak je to jedno, jestli mám prostě něco na puse nebo ne. No a tohle teda celý. Já vám to ještě přiblížím. Jo. Jsem spokojená. A já se pokusím teda vytvořit ještě nějaký další líčení, uvidím, co mě napadne. Když tak budou jenom dvě. A tohle teda celý video a já se vám těším zase u dalšího. Mějte se krásně a ahoj.